Dobrý večer. Tak, Pavla se nám už dneska představovala, takže teď já nevím, jestli jsem řekl Lucka nebo Lucie, co jsem řekl? Nevíš, víš, že jsi dávala pozor, no a to mě to tady jako říkala, hele, neříkej, že jako Lucie Hromádková, ale řekni Lucka Hromádková, zavádí nám se normálně maníry hvězd, no v pořádku. Tak, Lucko, ty ráda sportuješ, chodíš na hasičský kroužek a máš ráda, nebo a taky tě máš zájem cizí jazyky. Mě tam zaujal ten hasičský kroužek, když jsem chodil taky 8 let na hasičský kroužek, tak by mě zajímalo, jestli jezdíš na závody. Ano, jezdím zítra se na jednotky stát. Na Výborně, takže dneska soutěží, zítra soutěží zase úplně něčem jiném. Aby diváci věděli, nevím, jestli to vědí, když hasiči soutěží, tak dělají takzvaný hasičský útok. A ty v tom útoku si kde? Jsi vzadu u Savice nebo vepředu u Proudnice, kde to je? No, vzadu nejsem, u dorostu jsem u rozdělovače a u žen říkám pravý proud. Dobře, tak abyste věděli, rozdělovač to je to uprostřed, to je takový ty vidle, co jsou, tam jsou takový ty kohouty a ty tam pouštíš ty klonky, že jo? Když vepředu někdo zvedne ruku nahoře, tak ty pustíš ten proud, je to tak. Dobře, takže dejte tam pořádný proud, i když píseň pomalá. Falling Slowly a Glenn Hansard a Markéta Edglová, kolik tam to jde.